Čeká nás odveta se Spartou. V čem to bude jiný než tam? Pomůže nám uší kluziště doma. Věřím, že jo. V čem to bude jiný? No, věřím, že budou 3 body pro nás, tentokrát ne pro ně. Děláme si rozbor, co jsme tam dělali špatně a věřím, že to zlepšíme. Zase je vyprodáno, nebude to teda 17 tisíc, ale 5200 u nás, ale možná lepší atmosféra. Můžeš to srovnat, tu atmosféru, jaká je tady a tam? Tak tam to bylo takový, jak bych to nazval, takový operní. Jo, tam ty kotle teda moc nebyly slyšet, teda ten náš hodně, ale jejich moc ne, takže věřím, že bude pořádný bordel tady doma. A co si vzít třeba z toho utkání teď z Plzní, jestli je tam taky nějaké poučení, na co třeba se budete chtít teď v pátek zaměřit a vyladit to oproti té Plzni? Obecně ta obranná činnost nám neúplně vždycky jde a zaměřovali jsme se hodně na přesilové hry.